Kořenal dává na Pšurného a Roman Pšurný zvyšuje na 2-0. Roman Pšurný se také dnes poprvé zapisuje v sezóně do gólových statistik a zaknihoval první gól. Tak pojďme se na to ještě podívat. Tomáš Doležal do druhé vlny, kdy překvapivě vynechal Jakuba Navrátila z přihrávky a načasoval přihrávku na Romana Pšurného, který prostředil Wolfa, to všechno v 10. minutě první třetiny. Domácí Přerov vede 2-0. Už Jakub Navrátil dává opět zpět na Kubeše, který nahazuje na Romana Pšurného, který skvěle tečoval před bránou. Ještě jednou to vidíme. Kubo se Navrátil, Kubeš, Pšurný, Roman Pšurný zapisuje druhý gól dneska do své sbírky. Takže zřejmě Chýněk nebude vařit kachnu. Nebude potřeba kachna. Roman Pšurný se nám rozstřílel hned ve třetím zápase. Šlo vše na šafra, na Štěpánkově tyčce. Mikuláš zbořil tvrdou střelou, zkouší! Zkouší překvapit Štěpánka, který pouze před sebe vyrazil kotouč. A máme tady hat-trick. Roman Pšurný byl ten, který byl nejdravější a šel si pro kotouč. A dokonce vidíme čepice na ledě. Roman Pšurný dnes zaknihoval hat-trick